Poskytovatelé sociálních služeb se kvůli redukci financování sociální sféry ze strany státu a následně i kraje ocitají v nesnázích. Ústecký kraj nastavil souhrn podmínek pro zařazení sociálních služeb do tzv. základní sítě sociálních služeb Ústeckého kraje. Pokud poskytovatelé podmínky nesplnili nebo se k zařazení do seznamu vůbec nepřihlásili, nemají dále na peníze z balíku pro sociální služby nárok. Problémy má není také například farní charita v Lovosicích. Musí začít šetřit, kde se dá. A už teď ví, že bude muset některé služby rušit. My určitě na to budeme muset zareagovat takže že ke konci května budeme muset zavřít charitní pečovatelskou službu pro seniory a lidi s nějakým zdravotním kombinovaným postižením. A v druhé řadě je to, co máme velmi ohroženou službu, je asilový dům pro matky s dětmi, která nebyla jako zafinancovaná tak, aby přežila celý rok. Azylový dům pro matky s dětmi disponuje 24 lůžky a poskytuje nepřetržitou sociální pomoc lidem v krizové situaci. Ukončení jeho provozu by jeho uživatelky uvrhlo do velmi složité životní situace. Když budeme nuceni službu zavřít, tak se samozřejmě předtím budeme snažit lidi umístit do jiných domovů, ubytoven, kontaktovat všechny možný jejich známí, jestli nemají kam jít, ale v případě, že tohle se nezdaří tak se může stát, že matek se stanou bezdomovkyně a to je důvod k odebrání dětí z péče. To znamená, že děti potom budou umístěvany do dětských domovů nebo klokánků a matky zůstanou na ulici s tím, že budou moc pravděpodobně využívat služeb nocleháren nebo nějakých denních center pro ženy. Finanční problémy organizací, jako je Lovosická farní charita, se pochopitelně dotknou i jejich zaměstnanců. Už není je jasné, že o práci u farní charity přijdou dvě pečovatelky. Ukončení provozu domu pro matky s dětmi by poslalo na úřad práce ještě mnohem více lidí. Tam pracuje šest lidí v přímé péči, plus tam jezdí pedagog volného času dvakrát Týdně. a co vím, v těch ostatních domech v podstatě všichni fungují ve stejném režimu, protože ta služba je nepřetržitá, je tam 24 hodin denně pracovník, takže u nás, za nás by to bylo v podstatě sedm lidí, ale co vím, v těch dalších asilových domech by to byli další lidi, nejenom ty klienti, kterých by se ta situace dotkla úplně stejně, tak i ty pracovníci, že jo? protože prostě všechny asilové domy pro mámy s dětma jedou v režimu nepřetržitých služeb. Například v Litoměřicích mají v důsledku redukce financování sociálních služeb největší problémy naděje, diakonie a rovněž farní charita. Dlouhodobě se zde ale potýká s nedostatkem financí také hospic svatého Štěpána. Peníze schání od sponzorů, pořádáním benefičních akcí, hledáním vhodných dotačních titulů a podobně. Stejnou cestou se nyní chce vydat i farní charita v Lovosicích. Z pohledu krajského úřadu má být situace řešena jednak vyjednáváním radního Martina Kliky na Ministerstvu práce a sociálních věcí o finančních prostředků pro sociální služby Ústeckého kraje. Z celkového počtu 565 žádostí bylo podpořeno 526 sociálních služeb v celkové výši 735 milionů 494 tisíc korun. Zbylá částka ve výši 524 tisíc korun je ponechána na dofinancování sociálních služeb. A je také předpoklad, že stejně jako tomu bylo v předchozích letech, obdrží kraj od poskytovatelů sociálních služeb vrácení některých dotací. Také tyto prostředky budou dále použity na dofinancování financování sociálních služeb. Jen za čtyři dny po jednání krajského zastupitelstva 16. února obdržel úřad devět požadavků o osobní schůzku ve věci nedostatečného financování, způsobu dofinancování nebo znovu zařazení do sítě sociálních služeb.